Mám hodnou radost, jsem pyšný na náš tým, na naše kouče, na všechny členy našeho týmu, že se nám povedlo předvíst světový baseball po celý týden. Za mě z pozice kapitána opravdu smekám před všema hráčema našeho týmu, protože k tomu přistoupili jako maximální profesionálové a věřím, že jsme svojí hrou získali respekt, stejně tak jako srdce a pocit fanoušků. Hráli jsme proti světové špičce na nejlepším turnaji světa, takže rozhodně super turnaj a myslím si, že jsme tady podávali nadstandardní výkony a za mě super. Teď po zápase s Austrálií se to hodnotí docela těžko, ale určitě jsme předvedli kvalitní výkon týmový vždycky a všechny zápasy jsme bojovali a myslím si, že můžeme být na sebe jako hráči, jako na tým velice, velice hrdý. Kdo by řekl, že jsme byli jeden bod a tři směny od toho, aby jsme postoupili do čtvrtfinále při naší první účasti. Jsem maximálně na kluky hrdý, ukázal velké srdce, velký talent. A já prostě věřím, že tohle nebylo poslední turnaj, na kterém jsme se ukázali a že třeba i na mistrovství Evropy ukážeme podobnou tvář a pokusíme se splnit sen mnoha baseballových generací a získat medaily. Co ta česká družina, která tady byla po celý ten turnaj? Těm bych chtěl strašně poděkovat, to, kolik to toho investovali času, peněz, úsilí, jak je bylo slyšet a jich se za mě ukápla. Je to extrémně příjemný, moc si toho vážíme, to, co nám tady předvádějí. Za respekt, oceňují každou naši dobrou hru. Jsem hrozně rád, že jsme měli možnost tohleto v Tokiu zažít. Já jsem to očekával, proto jsme chtěli zajet.